A je to tady, dámy a pánové, jubilejní 10. díl série Hodnotím vaše kanály. Naposledy jsme dělali speciál u 7. dílu, kdy jsme dosáhli hranice 200 odběratelů. Dneska máme hranici 600, rád bych udělal speciál za 600 odběratelů, ale řekl jsem si, že bude lepší, když uděláme speciál až tak za tisícovku, aby to mělo lepší efekt. Každopádně, dámy a pánové, já vás opět znova vítám u jubilejního dílu Hodnotím vaše kanály, hashtag 9. Příjemně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Frajer. A jako prvního tady máme Peterino kanál, který slaví 580 odběratelů, tudíž za chvíli bude mít stejnou hranici jako já, takže gratuluji Peterino. Každopádně jdeme rovnou k věci. Jméno, suproví odběratele, bombička, banner a logo jsou úžasné, jednoduché, ale v jednoduchosti je krása, takže jak vždycky říkám, měli byste si na tom banneru najít něco, co by mělo být i v tom logu. Typek tady použil tuhle postavičku, za mě úplně super a co chválím, opět odkazy tady dole. Bombička. Co se týče samotných náhledů, je to zcela jednoduché a prosté. Typek se tady soustředí hlavně na Minecraft. V tuto chvíli tady můžeme ale vidět i Call of Duty Mobile, což je samozřejmě v pořádku. Tudíž z tohohle můžeme vysoudit, že je tohle herní kanál, každopádně úspěšný herní kanál. Obsah videí, střihy jsou samozřejmě úplně v pořádku, vůbec proti nic ním nemám, je to fakt super. Tenhle kanál si zaslouží opravdu velkou podporu, takže běžte dole do popisku, máte na ní odkaz, klikněte, odebírejte, bude za to moc rád určitě a mě tím neskutečně potěšíte. Co se týče celkového hodnocení, musím říct, že tenhle kanál má zaručeně 10 z 10 a myslím si, že to dotáhne mnohem výš, než je teď, takže přeji hodně štěstí a my jdeme dále. Fasty TV. Fasty je opravdu fasty, je fast, je rychlej. 125 odběratelů, nádhera, jméno je bomba, new video everyday na banneru, myslím si, že víc tady nechybí, prostě víte, že každý pátek tady bude videjko, takže co víc si přát, nicméně. Chválím bombička, tohle chválím vždycky, fakt si to hlídejte, je to superový, když to takhle vidím, že to nevidím nikde tady vylepené, ale je to prostě tady, kde si na to můžu rovnou kliknout. Náhledy, superový Brawl Stars, prostě jsou tam věcičky, které bych asi pozměnil, čistě můj názor, neber si mě doslovně, každý máme nějaké cíle, já jsem taky změnil úplně náhledy, takže buďme v klidu, ok? Náhledy jsou superový a musím říct, že i obsah videí vůbec nevypadá špatně. Ten kanál si zaslouží mnohem víc než je tenhle ten počet. Minimálně tisícovku mu tam běžte nasázet. Prosím vás lidi, fakt, udělejte mi tu radost, běžte na ten kanál a opět také odebírejte. Uděláte mu tím radost a stejně taky mě, že si mohu někomu takhle hezky pomoct. Tenhle kanál rozhodně taktéž. Prostě suproví, videa by možná mohly být trošičku delší, ale jak říkám, někdo má radši delší videa, někdo kratší, ty seš pro ty kratší, no problémo. 10 z 10 a myslím si, že můžeme jít dál. Přeji hodně štěstí do budoucna. No jo, skoro 5000 kanál, chce abych ho zhodnotil, já frajer, který má pouhých něco málo přes 600 odběratelů. Dobře, no problémo, to zvládnu. Každopádně další na řadě je Zdenovalda se skoro 5000 odběrateli, já už to můžu říct takhle, protože za chvilku je budeš mít. Co bych k tomuhle řekl? Banner a logo, bez komentáře, prostě super, grafiku, jako si myslím, že zvládáš úplně skvěle, jo. Místo odkazu si zvolil prostě čistě TikTok a Instagram, nemám s tím absolutně žádný problém, pokud máš čistě jenom tyhle dvě platformy a nechcou se ti tady dávat, ok, no problémo, ty jsi tam takhle, ty jsi tam prostě zakomponoval sám sebe, takže úplně v klídečku. Co se týče náhledovek, tak tady mám jednu výtku, mohl si vzít aspoň trošku to logo, čistě můj názor, a dát vždycky do každého toho růžku, toho každého videa, já vím, že to jsou jenom také skeče, také kratičké věci, jo. Ale funguje to, jinak bys neměl také zhlédnutí a už vůbec ne také odběratele. Takže každopádně tenhle člověk má hodnocení 10 z 10, tady se není o čem bavit. Gratuluji a přeji mnohem více odběratelů, než máš teď. Každopádně jdeme dál. Další na řadě je pan Matix, který má 825 odběratelů, jméno samozřejmě v pořádku, nic problém. Banner a logo, tady mám jeden problém. Logo v pořádku, banner teoreticky taky, ale to Matix mi tam nejde prostě přečíst. Já nevím teda jak vy, já mám taky trošičku boostnuté barvy na monitoru, takže možná, že to vidím takhle hůře jenom já. Ale nejhorší podle mě je, když zvolíš tu samou barvu, jak na... Změň banner, zakomponuj tam nějak tyhle barvy a věř mi, že se budeš mít líp. Co se týče videí, máš tady 4 videjka, ale náhledy jsou superový. Obsah těch videí je samozřejmě koukatelný a dá se u toho vydržet i déle. Rozhodně pokračuj v tvorbě, myslím si, že tisícovky za chvilku dosáhneš úplně v pohodě. Každopádně chválím, že tady si zdal ten Instagram a tady zhodil ještě jednou, takže za mě
aspoň za snahu mimo ten banner a tady toto 9 z 10 a myslím si, že tento člověk by si zasloužil také ten odběr. Jdeme dál. A jako posledního tady máme Danny Show, který má 636 odběratelů, nádherné číslo, ale myslím si, že by si zasloužil mnohem více. Z jednoho prostého důvodu. Banner i logo v pohodě. Ten banner trošičku bych ještě asi nějak upravil mírně, ale čistě můj názor. Nějaké odkazy tam zbytečně nepoužíváš, což je fajn, je to herní kanál, ale dělá i hudbu, to můžete znát z toho banneru, že prostě games a music. By the way, zaměřuje se hlavně poslední dobu nějak na Mafii, má tady ale i z jiných her trošičku a tu samotnou hudbu, která je samozřejmě také poslouchatelná a na můj vkus i celkem pěkná, takže klobouk dole. Fakt, hudbu dneska dělat to je dílo a umět ji dělat ještě větší. Každopádně, co se týče samotného obsahu je super, je to koukatelné a zaslouží si mnohem víc odběratelů než má teď. Nicméně hodně štěstí do budoucna a mé výsledné hodnocení je krásných 9 z 10, krom toho banneru, ten musím trošičku jakože, chápeš. Nálady jsou samozřejmě super, ale ten banner ti ubral ten bodík, ale myslím si, že 9 z 10 je celkem v klidu hodnocení. Každopádně přeji hodně štěstí do budoucna a věřím tedy, že se ti bude dařit mnohem více než teď. Že se ti daří kurně. Jen tak dál. A jsme u konce hodnocení, hodnotím vaše kanály hashtag 10. Promiň to, že to bylo tak rychle, ale vzhledem k tomu, že to je jubilejní díl, tak jsem si řekl, že to trošičku zkrátíme a zrychlíme. Takže mi schválně napište do komentářů, jestli se vám tenhle ten typ hodnocení líbil, nebo se vám radši líbí, když to tam komentuju více, každopádně musím vyzkoušet prostě všechno, OK? Každý díl je něčím výjimečný, někde jsem s webkou, někde bez a tak dále, už to známe. Každopádně lidi, abych vám chtěl ještě moc poděkovat za vaši podporu, jste neskutečně skvělý, děkuji moc a věřím, že to spolu dotáhneme mnohem dál, než jsme teď. Takže se mějte a ve zdraví, čus.